Mám tady další otázku. Děláte tady někdo to, že dáte na Insta Stories nějaký příspěvek, ale dáte to tam prostě kvůli té jedné určité osobě a prostě čekáte, až vám ta osoba odpoví? Já jakoby nevím, jestli jsem divná. Tak prosím vás, za chvilku jdu na sál, tak mi držte prosím palce, ať to všechno dobře dopadne. Vypadá to, že tady mi to jenom takhle zašijou a bude to v pohodě. Tak jo, ale mějte se zatím, čau. Ale tenhle Mustang, to je hezký Mustang. Could be us. So back to what I was saying. They really wish we would, but this could be us. Wish I'm taking that world for the fool. This could be us. Baby, já nezapomněl. Měl bych to být já, ten, co tě drží za ruku. Měl bych to být já, ten, co tě rozesmívá. Měl bych to být já, tohle je tak smutné. Měl. No chápeš to, máma jela nakupovat a nekoupila mi ani jeden pribiňák, na tebe si s granulema taky vysrala, ale hlavně, že si koupila nějaký nový boty. Normálně by si je měl rozkousat, teď ty boty stály jak 100 pribiňáků. Hlasuj pro mě, já jsem nej, každej je ze mě hotovej, tak zavolej, pošli hlas, holkámska smilu. Here's the motherfucking barek. Dřív budeme vykrmovat. Víno jsem slila do flašky od syrupu, aby to bylo pro děti. Víno! Ano, víno z lahve vytéká. Trouba už se rozpéká. Já nechci troubu! No to máš blbý. Troubu mám radši než tebe. Protože jsem nejlepší dcerka na světě a naložila jsem domičky, tak mi papánek koupil nový laptop. Samozřejmě od Apple a jo, tak jdeme na to. Tak jo. Au, šus! So many flows, I do it all. Call me Drake, I nigga troll. Shit! Bitch! Yes! Kruci, proč hejbeš tou sedačkou, když si půjčeš mý auto? Já na to ani nesám. Tak proč je to vepředu? Já ti nevím, zdá se, že je úplně na doraz. Vážně? Když se nadechnu, tak mý prsa zmáčknou klaxon! Wow! Oh! No, I'm done!